Představte si, že do vašeho vesmíru přilétá něco zcela nového. Něco, co vám přinese slevu 20 korun na každý lístek. 3 roky členství v klubu. Každý měsíc lístek zdarma. Představte si... Sinestar Club Extra. Ty si zase něco představuješ? Možná... S novou vertikální platební kartou UniCredit Bank získáte 3 roky členství v Sinestar Clubu Extra, 12 lístků zdarma a spoustu dalších výhod. Sinestar.